Centrum obce ve Velkých Hošticích zdobí v době adventní vždy krásný strom. Řekl bych, že už je to tradiční akce, na které se účastní spousta našich občanů. Je to pro děti, pro mnohé dospělé taková příležitost jako krásného očekávání Vánoc. A jsem rád, že přišlo dneska spoustu lidí, i když je dost zima. Také v letošním roce se při jeho rozsvěcení sešlo mnoho písní. Takže ještě jednou vám všem díky. Atmosféru doplnila živá hudba, při které si mohli všichni odvážně zaspívat. My jsme připraveni na tuto zimu, protože tady v zázemí v hasičské zbrojnice se vaří skvělý punč, skvěle svařené víno. Takže myslím si, že dobrou náladou jsme začali a neméně dobrou náladou ji skončíme. Já bych využil této příležitosti a poděkoval všem, kteří se podíleli na přípravě toho dnešního večera. Ať už to jsou naše seniorky, které se ujaly toho občerstvení nutného pro dnešní večer. Chtěl bych poděkovat i dětem ze základní školy, včetně učitelů, kteří si připravili program, který teď slyšíte. Chtěl bych poděkovat i dalším, kteří prostě, nechci vyjmenovat všechny, se podíleli na celé přípravě toho dnešního večera. Takže díky jim dneska můžeme strávit příjemný večer. Velký Hoštic, Marta Tajníková.